dois être sale, Waldav. Mas mates, quatre mates. Mataka, ars e chauda da usa. Zdárec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás tady Honzu toho dalšího dílu na hru Far Cry Primal. Minule jsme skončili tady Honzu toho, že jsme tady zalezli do té jeskyně, že jo, tady nějakým způsobem už máme u sebe tady toho mývalýho kamaráda a vypadá to, že máme dva hlavní úkoly. Promluvte se Silou a tady s Tencem, nicméně nebudem říkat Tence, to je prostě pan mýval. Budem si asi pokecat s ním. Dával jsem vám za úkol nějakým způsobem pojmenovat toho našeho štěníka. Tak jsem mu říkal pan Morčátko, nebo nevím, co to bylo. Každopádně nevyjádřili jste se, tak to bude Artyom, protože já všechno pojmenovávám Artyom, když můžu. Takže máte smůlu, tady ten pejsek je Artyom. Což mi připomíná, kde já si ho můžu vyvolat. Jak si tě přivolat zvíře? Jak si tě přivolám, ty zmrde? Takhle? Ty. Kurva. Moment. Jo, já jsem furt ve vesnici, jako tady nemůžu mít, jo, nebo co, jako. Ale ty mám rde, vole, s klackem. Co po mně chceš? Jo, jinak co se týče toho. Momentálně zjistíme, jestli budou nějaký cutscény, jestli je to vyladěný, co se týče toho zvuku. Pokud ne, tak už opravdu nevím, čím to je, budeme to muset tak nějak přejít. Což mě to nebaví. Tak. Povědej. No a co ti chybí, Borče? Daiwa damshi. Hakrapi shayu kwayaka. A takže borec jasný, no, ten nás tady verbuje, aby jsme mu tady nějakým způsobem zadonatovali tyhle barák. Hypotéku si vzít očividně nechce, cápek. Vaše vesnice jsou pro venže bezpečným útočištěm, vylepšováním chatrčí, domkněte dovednosti, zbraně a další sračky. Hledejte suroviny, jasný, informace získat, vole. Tady hologramy nějaký, dostatek surovým pro vylepšení chatrče. Dobrý, chápu. No, a co teďka jako, kurva? Tady po mně chceš jako upgradeovat něco? Ráko, z kůže, břidlice, dřevo, to můžu. Ten co je chatrč, tak ti vylepšíme. To z toho bude. Úspěch odemčen subdivize Laxora do vole. Hoboši, vole. Už má znásilňovací chatrč, takže výborně, no. Úplně nevím, jestli je dobře teda. My se pro šamane Tence, jasný. 15 zkušeností, díky. 21 populace, což znamená, že jsme nějakým způsobem udělali to, co jsme potřebovali. Tady do toho potřebuji vzácnýho kůže, vzácnýho lva a větší populaci, abych mu to vylepšil ještě jednou. Fakt díky pěkně, ty zmrdě. To je moc hezký. Jo, a máme tady odemčený, koukám, nějaký dovednosti. Kočkovitý šelmy můžeme odemknout. Levharty, jaguáre, jaguáry, leguány, vole, a vzácný, vole, lvy a černý lvy, dobrý, tak se naučíme, zabudník. Co může, bomby, vole, nějaký sračky, co je tohle, provádět střemhlavý útok, dokáže zabít většinu standardních nepřátel, může osvobodit zvířata v kleci. Nabíjení útoku sovy z 80-65, jasný. Střelec nyní lze zabít velké a mocné elitní nepřítele, jo. To by mohlo být dobrý, ty jo. Navýšení dosah, jasný, nabíjení sovy, jo, tadyhle akorát zkracujeme tu dobu. Tak potuníme sovu, jako asi. Potuníme sovu, aby takhle mohla mít ten útok a dáme, jo, počkej, ono to, kolik to chce bodů, ty píčo, čemu to na to, 3 body, 2 body. No, tak to mám smůlu, já mám jenom 1 bod a s tím si můžu tak maximálně jít tamhle někde honit za bůk, očividně. Do vaší skrýše s odměnami bude každý den odeslán 1 pytel se surovinami na zbraně a potravinami, super. Dobrý, easy, fajn. Na první to vypadá líp, kromě toho teda, že tady má ten bazerán tyhle nějaký, nevím, co to tady chce dělat. Co tady chceš dělat? Krotitel skvůr, ty uklidnit bílý vlk, ukázat venža tvoje síla, vyli si prdělo. A mám vlk, vole. Já nepotřebuji nic dokazovat ani ukazovat. Kde je tady ta naše chatrč, ty vole? Tady. Tady bych, pomaličku bych tady mohl mít nějaký suroviny, co?
Co je tady? Tady? Hier? Und? Tada! Prohledat. Co pak tady je? Severní černý kámen, super. Paráda. Co je tady? Vytrhnout? Co prosím? Prohledat. Fialový listík, super, parádička. Moment, já jsem v nějaký jiný zasraný jeskyni, tady jsem vůbec nebyl, ty vole. Já jsem zalez někam do prdele, na to nevadí. Tady máme jaký něco, ale to už jsem, jasně, to už jsem vybíral. A jdeme se podívat tady za silou, smart katakar, vole, nebo si to kecáš ty krávo. No dobře. Winja cha tichaya. Postavíme přístřežek, řekneme, že všichni bydlejí tady a že ty máš na hlavě uši, vole, nebo spíš kolem krku. Tady můžu udělat další chatrč očividně. Nevím úplně k čemu to je, ale tak dobře, uvidíme. Hodně dobře, že jsem sbíral ty suroviny, že mám na všechny tady ty upgradey. Já chápu, že to je asi normální, ale tak budeme se radovat. Recepty, pachová kamufláž, odolnost proti ohni, posílení rychlosti a skrýš s odměnami každý den. Super. Tady mamutí kůže, no tak to nemám, hele, to nevedu. To rohno je s tebou, ženská. A měl bych mít nějaký nový dovednosti, ty píčo. Dřevo, kamení a suroviny pro vesnici, super, a to chce jenom jeden bod. Co je tohle? Dva kusy masa, to by se mohlo hodit. Dvakrát víc tuku a dvakrát zvířecí kůže. To jsou všechno pěkný body. Dřevo, hliní, kamení, prachu, jo, co je tohle? Automaticky prohledá nepřítele, to by se mi hodilo, tyhle, protože to mě nebaví, tyhle úplně. Objevování terénu, vzácný rostliny, s tím jděte do prdele a hledání surovin level 2. Větší množství dáme zatím. Já mám dva body, aha, jasný. Tak v tom případě můžu sem, jo. Tak to dáme sem ještě. Bude to ukazovat kromě kytiček ještě je dřevince. Promluvte se Silou, tak jdeme se s ní pokecat, ty vole, už potřebuju někoho zabít, ale to mě nebaví tady běhat na povestnici, jak mám jet. Ještě k tomu hořet. Ale co to je? To je moje, co? Takrvo jeskyně. Potřebuji dva rákosy a udělám si svoji vlastní jeskyni ponižovací. Mám tady nějaký rákosy. Třeba. Co? Maximum. Nic. Rákosy nevedem, brej. Tak bohužel. Tak si tady jdeme promluvit s tou krávou. Tak teďka uvidíme, jestli to bude slyšet nebo ne. Já doufám, že jo. Já to slyším, no doufám, že vy taky. Krotitel zvířat, já to nechci přeskakovat. Pěkná palice, ty vole. By se mi hodila. Danke shit, ty vole, to vypadá líp, tato palička. Švih, vole. Jo, jakože zabijem vlastní zbraní, no, tak to bude super, to budou rádi. Zdá se mi, že tato holka je trošku sadistka, teda nejsem si úplně jistý. Co to? Noc? Ne, další den. Výborně. Dalšího dne přišla skupina poutníků. Ne? Já jsem se chtěl podívat, jestli nemám stažený zvuk. Nemám, dobrý. Jsem selek. Nemám to moc nahlas. Nebo nepřijde mi to moc nahlas, takže... Kontrolní palice jsou rychlé zbraně, které mohou zasáhnout několik cílů jediným švihem. Jasný. Kopí silná přímo před vás, jasný. Podržením a puštěným provede tvrdý útok, jasný, chápu. Takže tady se bude teďka bojovat nebo co? Úplně nevím. Aha.
Tady se bude bojovat lidi. Se připravíme, bude mluvit do uší, vole, to totiž pomáhá, kurva. Jar, vole, ale už jedou. Ty pičo. A teďka mě pustíte do nich, jo? Co je tohle za zmrda, fuj. Už pěkně ošklivej. Co jsi jistý, vole, ty jsi neviděl mýho vlka, ještě ty zmrde. No, já vím, nebylo to úplně hrdinský. Moc udám. Co, jdem na ně? Pojď plešat, pojď plešatice, vole, jdem do nich. Pusťte mě na ně už, ty vole, píči. Útok udamu, vole, dobrý. Takže takhle za prvý. Dobrý. A kde mám svýho, vole, pomocníka, kurva? Daj zaš. Dobrý. Aha. Takže takhle nějak. Ty vole, říkám útok, kurva. Tak já mu to zadávám. Piči. Ej, máš do hlavy, ty sračko, vole, nemitá. Ha. No. To já nebudu se s ním srát. Kde seš? Smrde. Zásah do hlavy, ty píčo. Je, já jsem nějaký zraněnej. Žermasa. Přesunout tělo. Nemám toho svýho zasranýho štěníka, ty vole, já ho nevidím. Neříkej mi, že zemřel. To bych byl značně nasranej, jako ty vole. Tady je. On nějak utek, ty vole, byl tady a nebyl tady najednou. To jsou mi věci. Plác. Jdeme do akce. Pššt, já tady zabijím. Ticho. Ticho ve smrti. Asi budu muset přenastavit ty útoky toho vlka, protože to mi silně nevyhovuje, jako musím říct na tom Gčku. Jak kurva? Žerje! Haha, zásah do hlavy a tebe si zbaští, vole, ty hajzle. Co prosím? Jaký neúspěch? Co to kurva mělo být? Když jsem zabil všechny? Prosím. Hlavní brána je napadená, já to chápu jako, ale... nechci já jsem ho odvolal pravděpodobně, jasný. Žerte! Hlava! Dobrý! Tak sračky, vole, nechutný. Dobrý. No a neříkejte mi, že teďka jako je po nás, vole, protože... To vám úplně nežeru, vy hajzlové. Jaký neúspěch, ubraňte svou vesnici. Tak já budu stát tady v tom případě, no a nepohnu se odsaď. Ne, tebe chci zahodit, vole, tebe nechci vůbec. Prohledat, díky. Jeskyní brána. Aha, takže oni jsou někde tady, kokoti. Zničena. Jo, oni jsou tady, buzeranti, ty vole, celou dobu. No tak to jo. To si ze mě děláte prdel. Kde jste? Žerte! Tady máš, ty sračko, vole. Tady máš. Dobře ti tak, hovne. To je jako, odkaď tady lezete? No? To jo, ty vole, na mě si dovolujete, vy čůráci. Co, ubránili jsme to? Jako řekl bych, že nic moc. Nic moc, ty vaše útoky, vole, trapát. A ah, kurva, ono je tady víc. Pojď sem, jdeme bojovat. Dělej. Žer ho. Vedle. Na. Pazach. Dej mu. Ty vole, mýho Arťoma, jo, tady budeš, vole, ty zmrde znásilňovat. Au. Co to mám? Já jsem jed. Ty vole.
Včelí bodnutí, hadí kousnutí nebo hnilobné výpary kolem udamské domoviny. Aha, takže oni mě ti čuráci otrávili normálně. Tamhle je někdo. Vidím. Ty vole, Legolas si zastřel ho. Ua. Štěníku. Ty vole, ne, že chcípneš. Zapomeň. No. Hodnej Artiumek, vole. Já tě za chviličku tě pohladím, hele, až to tady domlátíme. Tak jsme na tom. Kopíčka by se mi hodili nějaký. Tak moc nemám. Tak, kde na nás někdo, vole, tady útočí zase? Nebo už někdo? Prete se za silou. Nebo se silou za silou, jo. Tak já to tady prohlídnu nejdřív. Trošku je tady poplácám, blbečky. Co? Jo, to je všechno. Ono z nich padá asi furt to samý. Vadí. No, veď jsi dobře, kamaráde. A, pojď za mnou. Za mnou, pejsku. Tak, sejmuli jsme, no? Jak pořád blízko, ty vole. Zničit kostěný strom, tak se jdeme podívat. Jestli tam dolítnem. To něco mi říká, že to bude pěkně daleko, teda 700 metrů. Dobře, to bude fakt daleko. Kde to až je, ty vole? Tady. Ty píčo, u medvědů. Tak to nevím. Budeme opatrně. Šípů máme dost. Tady to. Z toho by se dali dělat dle mě nějakým způsobem obrany jednotky. Jako třeba nějaký, já nevím, plácnu, jsem to chtěl. Nějaký sračky typu plot nebo tak něco. Nevadí, se jdem na to. Jdeme dál, jsou to nějaký hovni? Nejsou. Tady byl, tak tady Artiome sežere. Hele. Co to je? Co je to tady? Jo, ty vole, fenek tady nějaký. No tak tebe se nebojím, kámo. Co, sežer ho. Zabij ho. Pojem, tak schválně, vole. Blbá hyena versus můj ty vole Artiomek. Já si myslím, že nemá šanci. Už je po něm. Hodně dobře ty. A jo, vycvičil jsem tě dobře. Tak. Bychom měli. Kudy jdeme správně? Jdeme furt rovně. Tady. Aha. Zrušíme šíp. A nejdřív... Jo, vyzkoušíme tu sovu, ty vole, jestli může opravdu útočit. Jak je to? Hahaha, vyklovni mu oko, čurákovi. Co to bylo za upozornění? Nevím. Jsou tady nějaký další. Juhu. Artiom vrčí, vole, takže on někoho cejtí určitě. Co ta sova? Jo, sova má cooldown, jasně, to vidím. Zabít! Zabít čuráka! Zadar ho! To musím říct, že je docela jako... S tím zvířátkem je to zatím docela jednoduchý, chápu, že to asi nebude takový. Hned v prvním fightu mi ho skoro zabili, ale tak... To má být, vole. Já oslabím. Tak. To vypadá, že jsem zasáhnul vlastního čokla, ty vole. Dobrý. A asi bych měl jít víc jako tajně, no. Chápu. Nemůže mě to nedávle, když vidím ty kokoty tady běhat. Hele, a tam jsou nějaký naši, tam jsou našinci, beru kopí a jdu po nich. Takár, vole, vezmu to tudy. Tak, tady máš jedno kopíčko. A druhý kopíčko. Ty čuráku, vole, jak už mi po něm střílel. A ono bude, vole. Co ty, jsi docela, no, nevydrží moc, no. Ej, žer, vole.
Těch hajzlů maso moc nebude, no, budu muset lovit. Ty, jak mám furt všechno plný, to je jaký hustý. Jak jsme na tom skopím? Jedno. Ty vole, do koho jsem to tady ještě hodil? Tady se někdo musí válet ještě jedno. Jo, to je ono. To je ončo. To je to moje kopí. Hej. No, dobrý. Když se boje, necháme je bejt. Oh, ježišmarja. Medvěd Baribal. Ty čuráku, vole. To je tvoje území, co? Ale jak já jenom projdu rychle, jo? Jestli dovolíš. A to tady jenom prosvištím, vole. Jako kdybych tady nebyl, pane. Díky, medvěd, vole, zasranej. Čuník! Já se omlouvám, ale prasata potřebuju. Stáhnu divočáka, děkuji. Ta kůže se bude hodit. Takže, jo, tady jsou nějaký šutry. Je to tady jako šutr, no, to je břidlice, vole, to není nějaká šutra, vole, to je prostě zasraný mech, vole. Je mi říká, že mi budou ukazovat kameny a podobný hovna, vole, píču z toho. Plížení. Házejte kameny pomocí té, abyste odlákali pozornost nepřátel. K tomu asi nedojde. Skrčte se pomocí C, budete méně hluku a sníží se šance, že budete odhaleni. Ano, v případě odhalení skrýte se ve vegetaci. Jasně. Tak, a co když uděláme to, že vyvoláme sovu? Vyvoláme sovu, to za prvý. Zkoukneme, kolik je tady mamrdů. A hned bychom mohli někoho tady jako sejmout, co? Což? Jako nebylo na zlobu, si myslím. Na klenze jako na někoho nalítnout, vole, tady máš, aby klovu ti oči. A je po něm. Otázka, jestli se tudy tady někam dostanu. Asi jo. Ojojojojoj. Co, pejsek, dostaneš se za mnou? Kde seš, vole, Artěme? Kurva. Nevím, někde pode mnou. Tížko. Mlej jeden, druhej, jasný. Jak já, ty píču, jak já to tady zničím. Takhle. Jasný. Lehká prácička, vole, pro mě. Objevená oblast, děkuji. Tak, to by nemuselo být těžký tady někoho. Když na jednoho pošlu štěníka a druhýho sejmu. A klenc. Tak, zdár, asi tak klenc bych to nějak asi řešil pravděpodobně, protože... Ty vole, jenom, že on je... Kurva, těch tady je. Drž hubu, ty zmrdé. Udám, vole, udav se třeba. Ty máš, ty vole, on žije, ty píčo, kolik toho vydržíš? No, úplně se mi nezdá, že by to bylo good tady. Štěníku, asi budu potřebovat support. Sem, kde seš ty pse? Jo, to jsou našinci, ty vole. A už nemám kopí. Kde jsou, vole, zmrdi? Jo, tamhle je. Dobrá zpráva je, že já nemusím nějak extrémně na ně mířit a one stejně zaměří. Třeba jako tamhle. A tady má šípek. A pojď, vole, pérovka, vole, tak hajzle. Ti stačí, si myslím. No, to je celý, jo. Teďka se mě budete bát, jako, to máte přikázaný. Mám kopí, mám jedno. Jenomže já jsem tady zabil dva, vole, s kopím. Aspoň myslím. Nebo ne? Jo, zabil, to si pamatuju. Dohledat. Bude druhej, jasně. Asi mám pamatováka, ne do píči, kde nechám, vole, svoje kopí. Tak. Dobrý, jeden. A ještě druhej sejmu. Hej, vypadni z toho, ty vole. Rychle to rozbíj, vole, či ne. Máte to. Hovno máte, vole. Žer. Sorry, to byl vlastní. To byl vlastňáček trošku. Ten dobře spadnul. Ty vole, žer někoho. Dobře, chápu.
Ty vole, on je tam někde... Prag, jo, tady vole, budeš rozjíždět. Nějakou prakovanou tady zkoušel. Teploušek. Jo, tam se neschováš, kámo. Tam ne. Počkej. A pojď. Já jsem se zrovna zapálil pochodem, že ho jako rozmlátím zapálenou pochodní tady nebo palicí a my jsme to okrádali, no, super. Nevadí. A bullshit, ta holka zraněná nebyla. Udam Guanta? Udam Mari. Ul. Atik Waifa. Laiwa Maya. Shadja. Palhu Winja Marirs. Ty jsi chtěla bojovat, ty píčo, vole, tak... Tak nebuď nasraná. Tady spunktuje, ty vole, a pak tady brečí, vole, že prostě zemřeli Venja. A jak jim řeže ty uši rovnou, vole. Jseš divná holka. Hodně divná. Správně. Potkat moje čepel. A píchnu ho na kopí. Bo, sorry. No, a dobrý, jako myslím si, že dobrý. Mě by teďka zajímalo, jestli se nám zvedne populace. Hodně dobře, borcí. Už mi věřej. Ullova zuřivost. Boj za oro začíná. A kurva, super. Takže tady máme další ztracení venžové, otevřete nabídku, jasně, unikátní venžové, rozpřijete to zpět do své vesnice, chápu, kde mám svoje zvířátko, bych se zeptal. Jo, tady jsou ty ztracení venžové další, lovkyně, řemeslník a válečník. Takže hledáme, jak to bylo, ty vole, hledáme nebezpečného zabijáka, jeřábníka a debila. A všechny tři musíme najít a přivít zpátky. Co naše zvířátko? Nelze přivolat, nicméně doufám, že je živej. Každopádně, když už nic. Dovednosti máme jeden bod. No, což je nám k prdu. Co tak koukám, super. Já jsem úplně zpátky? Jasný, já jsem úplně, to cože, co tady dělám? Jsem bojoval někde tady. Táborový oheň, jasný. Tady to všechno prohlídneme, hele, to budeme postupovat postupně. Vždycky to všechno projdeme a pak se dostaneme dál teprve. A koukám tady, to vypadá jako nějaká oblast, kde to vlastně ty čůráci. Pravděpodobně. Tady bude další quest nejspíš. Týhle mařky. A i zkoukneme, jak to tady vypadá. Tady pořád nemám mamutí kůži, nemám populaci, nemám hlavně ani toho, že jo, rákos. Protože rákosy nejsou. Rákosy neexistují, co můžu tady utrhnout? Nic. Skvělý. Co tady? Tady je taky hovno, protože jsem moc nízko, že jo. Musím tady vejš. Ta naše jeskyně původní tak je někde tady. Jo, tohle je ona. Tady potřebuji ty dva rákosy zastraný, vole, pro tu svoji skrýš. Jo, hořím samozřejmě. Ale to jo, hezky. Takových věcí. Díky. Díky. Na maximum. Vak na kořist, co to je? Sklad? Jo, hliněnej hrnec, jasný. Říkám, co to je vak na kořist? Čurák. Jo, ty vole, to se nám hodí, protože severský cedr, ten budeme určitě potřebovat. To jsou sami takový pěkný věci tady. No, jak to budu vykrádat častěji, tady ty skrýše. Žlutý list, hnědý list, vole, žlutý spotky a hlavně hnědý spotky, protože hnědý spotky jsem tady z toho fightu měl 100%. Tak. Kde pak máme toho našeho, vole, malýho. Nemůžu tady ještě vyvolávat. Dobrý. Už můžu. Zde nelze, vole, toto zvíře přivolat. Proč jako? Jo, tady taky nemůžu. Lol. Sek. Hodně sek. Ty vole, fajn. Dobrý, už jsme asi v normální oblasti. Jak seš na tom, štěníku? Tupíči Artiome, vole, co tam děláš?
To bude, ty vole, to bude jak sklepnou, vole, tady ty zvířata. Už to vidím. Vždycky se naspavně někde úplně v prdeli, vole, no, hlavně, že se chceš nechat hladit, ty vole. Nevděčný je. Jim po něm chce akorát, aby zabil pár zmrdů, vole, údamů, nebo co to bylo, a on se tady potom takhle zpromenáduje, vole. Ty krávo, no, ale tady ty seky, když vejdu do vesnice a z vesnice, to je moc hezký, teda. Dobrý, no. OK, hele, lidi, jsme na 29, skoro 30 minutách, já to pro dnešek utnu, doufám, že se vám tady ten fajtík a vůbec dnešní díl líbil. Nemohl jsem nějak extrémně řvát, protože je poměrně večer. Takže to zkuste omluvit a uvidíme se příště u dalšího dílu a zůstaňte s námi a zatím se mějte krásně a čau. Co mi tady budeš poručit? Ty kundo, ty vole. Pojď, Bůčku, běhej, vole. Běhej, Bůčku. Kaj, nebo tě, ty vole, až tě chytím, tak tě s ním, kámo. Udíkej. Nasrad, vypíči, vole. Prdele. Triple kill, vykundy.